Miloslav Švandrlík Domácí násilí Šustera býval byt jako žito. Měl krásnou mohutnou ženu Valiu, která si to náležitě vychutnávala. Čím dál tím víc, Šustera stále častěji vyhledával pomoc subtilního léčitele kulíčka. Narůstal zde velký problém. Zpočátku Šustera trpěl statečně a řádění své ženy se nebránil. Byla v něm špetka masochismu a divoká krasavice mu imponovala. Musel se smířit si s jistými újmami, ty se ale stupňovaly. Valia se přestávala kontrolovat a vrhala se na chotě jako na tvora, jehož je třeba zlikvidovat a zadupat do země. Léčitel Kulíček měl stále více práce, mohl vyzkoušet bezpočet léčivých bylin a vycházel i ze zahraničních zkušeností. Ale jednoho dne se neudržel. Zálibně si prohlížel šusterovi boule šrámy a podlitiny, načež téměř vybuchl v nadšení. Skvělá jedinečná práce zhodnotil zranění. Takovou ženu je nutno závidět. Něco podobného se každému nepoštěstí. Ženy bývají slepice, které jsou k uzoufání nudné. Za to vy jste se dostal do spáru orlice. Závidím vám, příteli. Ani nevíte, co bych dal za to, kdybych mohl mít milenku, jaká obšťastňuje vás. To je můj sen, který se patrně nikdy nevzplní. Osud mě trestu hodně ošidil. A právě v této chvíli dostal Šustera výtečný nápad. Dokonce ho považoval za geniální. Valínko, oslovil svou nádhernou ženu. Jsi divoká jako tygřice, ničivá jako tornádo, nespoutaná jako amazonka, když se vylije z břehu a spalující jako požár ve vyschlé savaně. Žádná jiná žena tě nemůže nahradit. Miluji tvou vášeň, i když míra jejich projevu přestává být pro jednoho únosná. Manželka se zamračila. Jsem žena v plné síle, řekla. A hýřím novými nápady. Naznačuješ mi snad, že Již na ně nestačíš? To rozhodně ne, odvětil. Jsem e, jen nucen konstatovat, že rány se špatně hojí a tvá razance stoupá. Avšak bylo by tady řešení. Načež Valius seznámil s touhami léčitele Kulička. Je to muž, e, který mi závidí zážitky vykládal. A dal by Bůh víco za to, kdyby se mohl stát tvou obětí. Myslím, že bys na dva muže hravě stačila. Třeba na deset. Už klíbla se. Jsem ve skvělé formě a kdo se mi dostane pod ruku, ten omdlí blahem. Já tyhle věci neodbývám. Načež začali kout velkolepé plány. Ty se týkali nejen léčitele Kulička, ale i mnohých dalších. Šustera sliboval, že zájemce určitě se žene. Má styky a vyzná se v lidech. Valia se může stát vyhledávanou dominou a životní úroveň rodiny rapidně stoupne. Nejprve však přišel na řadu léčitel Kulíček. Třásl se touhou, a hned věnoval valie z brusu nový karabáč z hroší kůže. Pak s ní osaměl, zatímco Šustera odešel do hospody. Vyřešili jsme to geniálně, liboval si nad půl litrem, neboť tímto způsobem překleneme všechny problémy, já nebudu tolik vytížen a Valia přestane strádat. Tato mimořádně vášnivá a temperamentní žena své sadistické sklony rovnoměrně rozdělí mezi několik mužů. Jsem připraven tyto konzumenty násilí trpělivě zhánět. Učiním ze své bujné ženy takovou dominu, jakou nemají ani přední erotické salony. Najíždíme na nový styl práce který přinese všem naprosté uspokojení. Náš erotický život bude na úrovni. A to nemluvím o tom, že si přitom můžeme přijít na slušné peníze. Ve starých kolejích jet nemůžeme. To by mě valia utloukla, nebo by se ze mne stal invalida. Šustera byl na spokojen a své růžové sny zaléval četnými pivy vůbec nepředpokládal, že se všechno může ošklivě zvrtnout. Ale zvrtlo se. Došlo k obrovskému maléru. Když se podnapilý manžel vrátil domů, spatřil zdrcenou, ba přímo zoufalou ženu. Chvíle lásky se totiž změnily v nečekanou tragédii. Léčitel Kulíšek byl mrtev, a nebylo síly, která by ho navrátila k životu. Šustera to nemohl pochopit. Měl slabé srdce, vzdychla Valia, a patrně utajenou srdeční vadu. Byčovala jsem ho zcela přiměřeně a nějak jsem násilí nepřeháněla. Skoro bych řekla, že jsem se chovala něžně. Výsledek ale hovořil o něčem úplně jiném. Nedalo se popřít, že v bytě je přebytečná mrtvola. Co teď? Těsil se šustera. Mám zavolat policii? To by bylo šílené. Tak se to jevilo i manželce. Znetvořená mrtvola ukazovala jediným směrem. Šlo sice o nehodu, konstatoval manžel, ale těžko bychom to někomu vysvětlovali. Ti tupci by byli schopni obvinit nás z vraždy. Tomu je třeba předejít. O zesnulým Kuličkovi nemá nikdo ani tušení, a tak by neměl být žádný problém jeho tělo odborně odstranit. Valia s tím pochopitelně souhlasila. Kuliček je naštěstí subtilní, prohlížela si výsledek své práce a nebude těžké ho rozsekat se Doufám, že je nabroušená. Mrtvola se hravě vejde do dvou kufrů. Ty potom odvezeš někam hodně daleko. Okamžitě se dali do práce a během krátké doby zmizel kulíček v zavazadlech. Kufru je škoda, posteskla si Valia, ale musíme se s tou ztrátou smířit. Navíc projedu spoustu benzínu, mračil se Šustera, protože nemohu pohodit kufry někdy za humny. Odvezu ho nejméně 50 kilometrů. Raději 60, radila mu žena. A pohoď ho na pustém místě, tak jeho můžeš zakryt větvemi. Šustera přikývl a odjel splnit úkol. Nic mimořádného se při této akci nepřihodilo. Oba manželé si odechli a byli rádi, že ty útrapy mají za sebou. Nicméně se jejich spokojenost ukázala jako předčasná. Podcenili schopnost našich kriminalistů. Ti nejen objevili kufry, ale brzy dokázali spolehlivě identifikovat oběť. Odtud už nebylo daleko k usvědčení pachatelů. Pak ale došlo k justičnímu omylu. Manželům nikdo nevěřil, že šlo o nešťastnou náhodu, ale byli obviněni z úkladné vraždy. Marně Valia napadala vyšetřovatele a pokoušela se je uškrtit. Jste stejné zrůdy jako manželé Stodolovi, prohlásil vyšetřovatel Pitlík. A je veliké štěstí, že jsme vás chytili dřív, než jste se mohli stát masovými vrahy.